Jaké by to bylo, kdyby po svém boku měla muže, který tě zahrnuje pozorností a láskou, ať už tvůj vlastní, a nebo muž, kterého si toužíš přitáhnout? Připadá ti to jako utopie, a nebo je to nějaká dávná vzpomínka? Co kdybych ti řekla, že i tohle může být tvoje realita? A mnohem víc. Můžeš se cítit šťastná, spokojená a uvolněná ve svém životě. Dokonce nezávisle na tom, jaké jsou podmínky tvého života. Protože hodně žen dělá tu chybu, že čeká, až se něco venku poskládá, až se muž začne jinak chovat, až přijde ten pravý, až se změní ta či ona situace. A vlivem toho vše zůstává pořád stejné. Protože to nejlepší a nejefektivnější, co můžeme udělat, je změna v nás samotných. A já ti chci dát vědět, že díky změně svého vlastního přístupu a svého nastavení můžeš jak mávnutím kouzelného proutku ovlivnit i to, jak k tobě přistupuje muž a co se děje v tvém životě a ve světě kolem tebe. Proč o tom mluvím? Protože vím, že žijeme ve společnosti, kde je mnoho žen obrovsky vyčerpaných a uhoněných. Mnoho žen se stará třeba o několik malých dětí, o další projekty, o domácnost, nezřídka i o manžela. A až na posledním místě, a většinou tam vůbec nezbyde už žádný čas a energie, je ta žena sama. A to je zoufale špatně, protože tak jako v letadle nejprve nasazujeme masku sobě a potom dítěti. A to dítě, to není jenom dítě, to je i všechno ostatní v našem životě. Proto je zásadní začít od sebe a udělat maximum pro to, aby si zjistila, jaké to je, když jsem v životě uvolněná, spokojená a vyživená, i když se třeba všechno neděje tak, jak bych si představovala. Je to past čekat, až se ti poskládají podmínky. Potřebuješ začít v tom, kde žiješ právě teď. A je možné, že se pak začne přeskládávat i ten tvůj svět kolem tebe. Ale je důležité začít u sebe. Nečekat, až udělá změnu někdo jiný, anebo až za několik let budeš žít v jiné situaci. O čem to mluvím? Chci tě pozvat do nádherné třídenní výzvy, kterou jsem vytvořila pro ženy s přáním a záměrem, aby co nejvíc žen naší společnosti bylo spokojených, rozzářených, šťastných a vyživených. Je to tak obrovsky důležité nejenom pro blaho každé z nás, ale i proto, aby naše děti a naši muži žili v jiném světě. Protože jako ženy jsme skutečně alfa a omega. A jaké to je být dítě a mít mámu, která je věčně vyčerpaná, stažená, ostrá a vyčítavá. A jaké to je mít mámu, která je rozzářená, uvolněná, přístupná, měkká. Nemusí se pořád smát, nemusí mít pořád dobrou náladu, ale je ukotvená v sobě a je v základu spokojená. A jako spokojené ženy kolem sebe vytváříme spokojené prostředí, spokojené domovy a spokojenou společnost. A tak tě chci pozvat do třídenní výzvy, kde se podíváme na zcela praktické kroky, které můžeš začít implementovat hned teď, aniž bys měla spoustu volného času, tak, aby si udělala ty první kroky k odkrytí štěstí a spokojenosti v sobě. A to se pak propisuje do tvých vztahů, to se propisuje do dalších událostí tvého života. Tahle třídenní výzva je zdarma a je to můj dárek pro ženy, aby začaly měnit svůj vnitřní a díky tomu i vnější vesmír. Pozvi sebou co nejvíc kamarádek, maminku, babičku, dceru, tetu, protože jako ženy a jako společnost tohle zoufalým způsobem potřebujeme.
Možná pozve i muže, kteří mohou dát vědět zase svým partnerkám, svým dcerám, svým maminkám. Pojďme vytvořit prostor, díky kterému se co nejvíc žen bude moct začít uvolňovat a radovat.